Takže čau lidi, já jsem Tomáš a dneska jsem tady společně s Adamem. Čau. A je to ze hry Battle Monkey. Tak jdeme hrát. Teďka bude kratoučkej střih a my se vám za chvilku ozveme. Čau. Takže jsme zpátky a čekáme, až to Adam zapne. No, pohni. No, konečně. A spočívá to vlastně v tom, že musíte ostatní hráče zabít, získáváte tady různé efekty. Adam mě teďka zrovna dal jakousi šipku, no tady mi ještě uberou další. Ježiši, jo, Adam v tady tomhle prostě umí hackovat, že Adame? Ale jsou. Hlavně zabijej mě, jo? Jo, zabij mě tady ten paráda. To je neskutečný. No jasně, láva, jsem mrtvej. Děláte si srandu. Jako fakt. Jo, protože cheatuješ. A jestli chcete další videa z Battle Monkey, tak to určitě pište do komentářů. Adamův kanál vám dám do popisku videa. Tak Adame, pohni si. A nezasloužení jednoho. Dlouhá hra to bude. No konečně aspoň někomu něco ubereš. Komu? Jo, touhle. Vy jste se spolčili na jednoho. Ne, vůbec. Škoda. Boom. No dobře, teď spí na jedno kolo, takže by se mohl zabít. Jo, blesk na oba dva. Ajajaj. On tě zabil? Ne, vůbec. No. Já jsem čtvrtý, co máš z toho? No. Tak už se jdu připojit, no. Tak a teď to musíme vyhrát, jo? Moc vtipný. Jo, zrovna srdíčko, když to nepotřebuju, paráda. Fakt dobrý. My jsme tady trojice.
Ne, hej, proč ubližuješ nebohýmu Tomáškovi? Jo, ale takže cheatuješ. Tak jak to děláš? Já to chci vědět. To chci vědět. Co? Netrefím. A jo. Máš štít. No a... Já mám zase nejméně hápka. Jo, já jsem zapomněl. Ne! To si děláš srandu. Ne! Takhle umírám skoro furt. Já to prostě neumím hrát. Nevím proč. No, hlavně, že jsme si to tady zkoušeli, že? Každý kolo jsem byl na 3. místě. Někdy na 4. Ty. No. Cože? Ty jsi říkal, že jsi to dneska nainstaloval. Ty jsi takovej hajzl. Promiňte za to slovo. Ale je to tak. Možná. Jo, tady tenhle mě zrovna to zabil. On mi ubral nejvíc. Ten Aldude 1. Bum! Zabij ho! Konečně je mrtvej. Duldek si tady radují. Co? Co je? Aha. Bum. Ale moc si neubral. Hej, on vždycky všechno ví. O, teď ho bez tak zase střelí bleskem. Ne, pistolí. To je takový zmatek prostě. Bum. To nevadí, se ním ještě ubiješ bleskem. No, to nevadí, ale alespoň mám jí než ty, za to buď rád. Štíty. Bum. Přímo mezi oči. Kámo, má na lávu. Ne, on se healuje. To je zmetek.
On je mrtvej, ne? A myslím, že nebyl celý. No tak... Takový milimetr života. No. Oh, damn. Škoda. Kámo. Škoda. Na potřetí už to vyjde. To je. No takže lidi, tohle bude konec videa, takže čau.